Agentura Máša Agency a pardubický pivovar přiváží do Pardubic tři sestry. Každý den jsem na kovárně, každý den jsem na kovárně. Tři sestry. V pátek 25. května od 18. v areálu pardubického pivovaru. Více na www.3sestrypardubice.cz. Generálním partnerem akce je pardubický pivovar AS, výrobce piva Pernštejn, Porter a dalších speciálů. Mediálním partnerem je televize Pardubice. Než poprvé, protože ten člověk to vnímá jinak. Lidi přijeli, je to úžasný pocit být první a hlavně ta podpora fanoušků, to je neskutečný. Pardubický fanoušci pro mě znamenají strašně moc, ale já už končím, takže všichni fanoušci pro mě znamenají strašně moc. Výborná, já jsem to poprvé nezažil, protože jsem to trošku přehnal s alkoholem a je to nádherný. Nevím, já jsem na Slovensku ještě neostalo a toto je něco úžasné. V Brně je vždycky atmosféra výborná. Řekl bych, že dneska byl nejlepší z těch třech zápasů, co jsme tam byli. Já mám možnost srovnání, takže jednoznačně dneska Brňáci perfektní. Možná jsme se i trošku cítili jak doma, protože oni třetinu tam rozjížděli docela pěkný chorály, na kterých nebylo poznat, jestli fandí domácí nebo hostů. Fantazie. Myslím si, že ve všech zápasech play-off byla skvělá atmosféra tady v Pardubicích ve finálové sérii. Skvělá atmosféra i v Brně, takže jako já si myslím, že proto ten hokej děláme. Tak nemusím jít říkat, aby to vidíte. Fantazie. Agentura Máša Agency a pardubický pivovar přiváží do Pardubic tři sestry. Každý den jsem na kovárně, každý den jsem na kovárně. Tři sestry. V pátek 25. května od 18. v areálu pardubického pivovaru. Více na www.3sestrypardubice.cz. Generálním partnerem akce je pardubický pivovar AS, výrobce piva Pernštejn, Porter a dalších speciálů. Mediálním partnerem je televize Pardubice.